Vážení diváci, právě začíná další magazín z Hodonína. Město se může pochlubit novými sportovišti. V areálu u Červených domků se jich podařilo opravit hned několik. Úplně nové hřiště mají v Hodoníně hokejbalisté. Z nového oválu se také těší atleti a fotbalisti už brzy u Červených domků vyzkouší novou travnatou plochu. To hřiště předtím už bylo ve špatném stavu a hlavně muselo se rozšiřovat hřiště kvůli vlastně rozměrům, které chodí z Prahy vlastně, aby se mohla hrát první liga, tak se muselo hřiště rozšiřovat zhruba o 2 metry na všechny strany. Hokejbalistům hodonínského Rigumu tak skončilo období, kdy museli požadovat neustálé výjimky. Končí také období zmatků při hře způsobených zdvojenými lajnami. Hřiště už se několikrát provizorně opravovalo a rozšiřovalo. Došlo k posunu modrých čar, ty staré ale nikdy úplně nezmizely. Tentokrát šlo o opravu od základů i s úplně novým povrchem. Nové je také osvětlení, střídačky a trestné lavice. Musím říct, že jsme to teda financovali kompletně z rozpočtu města. Nebyla tu žádná dotace ani evropská, ani státní a celá ta investice byla 950 tisíc korun. Ve stejnou dobu jako hokejbalisté se dočkali v Hodoníně i atleti, kteří na zásadní opravy svého sportoviště čekali více než 10 let. Mají nový ovál, který se dokonce podařilo rozšířit o 2 dráhy i zázemí pro technické disciplíny. Všude je odolnější a vodě propustný povrch. Součástí celé té investice byla taky nová časomíra v hodnotě asi 500 000 korun a jinak veškeré ty náklady, co se týká těch atletických částí, tak to bylo v necelých 8 000 000 korun, z toho 6 000 000 se podařilo získat jako dotaci atletům. Ve spolupráci tedy potom s městem došlo k té realizaci, k celkové té administrativě a my jsme jako město z rozpočtu doplatili vlastně ty 3 000 000 na časomíru a na dokončení těch stavebních prací. Při pohledu na areál je jasné, že změnou prošla i travnatá plocha. Když už tam museli stavební stroje, město toho využilo ke stržení staré trávy a k výsadbě nové. Na ní fotbalisté poprvé vyběhnou přibližně do měsíce. Určitě zaznamenají na okrajích trávy krycí bedínky, které tam dříve nebyly. Je v nich ukrytá technika úplně nové časomíry pro atlety. Tu bylo potřeba vysunout nad zem, aby byla chráněna před stojící vodou. Mezi školáky v Hodoníně je pořád dost talentů, které si zaslouží veřejnou pochvalu. Letos se při oceňování dostalo i na samotné školy. Nejen studenty středních škol odměňuje pravidelně hodonínská radnice. Myslí i na mladší školáky a dokonce i na předškoláky. Ti vybraní si přišli pro odměnu. Bylo jich více než 20. Nejprve přišli na řadu předškoláčci. Vybrali jsme naše předškoláky, Moničku Příkazkou, která je šikovná v kreslení, ráda kreslí, maluje a tančí na moderní písničky. A chlapec Štěpánek Novotný, který je hodně šikovný, ten už umí číst, psát a dokonce sčítá už 3 čísla. U dětí z mateřských škol ale podle učitelek nejde ani tak o konkrétní jména. Odměnu by si zasloužili i další. S tím souhlasí i vedoucí školského odboru Hodonínského městského úřadu Rostislav Smejkal. Ono to není vlastně individuální ocenění, to je ocenění celé té skupiny dětí předškolního věku, toho posledního ročníku. U školáků ušlo opravdu o konkrétní úspěchy nebo zásluhy. Důvody byly pestré, šlo o dobré matematiky, výtvarníky, sportovce nebo hudebníky. Někteří ale byli vybráni za to, že jsou dobří organizátoři nebo že dlouhodobě a nezištně pomáhají postiženému kamarádovi. Těch talentovaných dětí je ve školách hodně. A sami jsme tady dneska slyšeli při tom hodnocení jednotlivých oceněných žáků, že to nejsou jenom trvalé úspěchy ve vzdělávání, ale že jsou to také úspěchy v jiných oblastech. Tentokrát bylo ale oceňování bohatší o jeden bod. Ceny dostaly i základní školy jako instituce. Jednou za 5 let je prověřují zástupci města, jestli se chovají ekologicky. Právě v uplynulých dnech se uskutečnil audit. Školy musely uspět ve 12 kritériích.
Je tam zdravá výživa, vztah k ekologii jako takové, vlastně jestli školka třídí, jestli třeba dbají na úsporu energii, jestli k tomu vedou děti, jestli spolupracují mezi sebou, hodnotí se třeba i jestli navštěvují ekocentra nebo jiné organizace v rámci regionu, k čemu ty děti vedou. Pokud audit najde nedostatky, okamžitě se řeší nejen možnost nápravy, ale také eventuální pomoc města. Všechny základní školy v Hodoníně prověřováním prošly úspěšně. Odměnou jim byl nejen certifikát, ale také originální budka pro ptáčky. Hlavní oslavy vodního království má sice Hodonín za sebou, ale úplný konec ještě není. Díky společnému projektu s Holíčem a získanému grantu do nich spadá kromě jiného i koncert pořádaný Masarykovým muzeem. Folklorně laděný večer, příznačně nazvaný Hudební večer v Podzámčí, se uskuteční v Hodoníně 13. června od 18 hodin. Půjde o součást velkého projektu v Zámku a Podzámčí, v rámci kterého se letos v Hodoníně odehrály i slavnosti vodního království. Při večeru s besedou u cymbálu vystoupí na nádvoří zámečku folklorní soubor Demižon a cymbálová muzika Rubanica, obojí ze Strážnice. Půjde o večer se zbojnickou tematikou. Masarykovo muzeum ale připravilo ještě další dvě akce spojené se zámkem či Podzámčím. 12. července to bude historické vojenské ležení se šermířskou a divadelní společností Memento Mori. 15. srpna se pak uskuteční dobový plesový bál. Historická tanečně hudební skupina Reminiscencie ze Skalice na něm svým vystoupením vykouzlí atmosféru taneční zábavy na dobovém šlechtickém dvoře. Hodonínská charita pořádá pravidelně vagónové sbírky. Letos si lidé musí zvyknout na nové místo, kam použité potřeby vozit. Už druhou letošní materiální sbírku pořádá oblastní charita Hodonín. Pokud máte doma věci, které ještě mohou upotřebit lidé žijící v nouzi, můžete s nimi 10. června od 10 do 17 hodin vyrazit na sběrné místo. Ale pozor, od letošního roku je jim budova bývalého ředitelství lignitových dolů. Takže pokud chcete pomoci, to správné místo najdete v koupelní ulici naproti bývalé tabáčky. Přijet tam je možné ze zadní strany ke garážím pod budovou. A co můžete darovat? Letní a zimní oblečení, pánské, dámské i dětské, lůžkoviny, prostěradla, ručníky, deky, nepoškozenou obuv, potřeby osobní hygieny, čistící prostředky nebo funkční ruční nářadí. Darované věci poslouží lidem v nouzi a krizových případech. Děkuji vám za pozornost. Hodonínský magazín končí. Nezapomeňte nás sledovat i příště.